Zdravím fandy mých recenzí, vítejte u mé další recenze. Dneska tu máme figurku Hybrida neboli Predaliena z filmu Vetřelci vs. Predator 2 Requiem. Takže podíváme se asi jako první na krabici. Když se koukneme takhle na krabici, tím figurku dáme stranou. Takže vidíme, pokud je to tam vidět. Zkusím odendat tu část. Takže odendali jsme tuhletu blbůstku a objevil se nám tam. Teď už je konečně vidět nádherný obrázek Predátora a Vetřelce. Zde je Predátor a tady je Vetřelec. A tak trochu i pohled na zemi. Nahoře vidíme AVPR, jako Alliance vs. Predator Requiem. Tady vidíme krásný obrázek Hybrida a nápis filmu. Z boku vidíme opět krásný obrázek Hybrida. To samé z druhé strany, který je stejný obrázek. A z druhé strany, co v této sérii vychází, Alien Warrior, Predalien Hybrid a The Wolf Predator, kterého určitě chci sehnat někde za rozumnou cenu určitě, ale uvidím. Tady vidíme jinak obrázky jednotlivých figurek. A obrázek Alliance vs. Predator Requiem z obou stran je obrázek Hybrida. Že krabici dáme od figurky stranou a podíváme se tedy, kde účinkovala. Hybrida jste mohli vidět již ve filmu Vetřelci vs. Predator na konci, kde vlastně ze Scar Predatora vylétl na konci filmu. Tato verze obsahuje zcela nový začátek, v kině byl dosud neuveden. A tady obrázek vůbec není. A neboli ve Vetřelci vs. Predator 2, Alliance vs. Predator 2 Requiem. Kde se nám samozřejmě objevuje na obrázky. Tady je Hybrid a tady je Hybrid. Jak drží nějakou ženskou pod krkem. A tady je jinak krásný obrázek souboj Hybrida s Wolf Predatorem. Podíváme se tedy na figurku, které jsem udělal jiný podstavec, neboť mi spadl tak, že se rozbil. Tak trochu se rozbil. Praskla mu tady ta hlava trochu. Ano, proto taky dělám recenzi, neboť co se taky může stát, když Hybrid spadne a rozbije se. Jinak podstavec jsem udělal takhle ze dřeva, nabarvil, ohobloval, nabarvil a přidrátoval mu nohy a tělo. A udělal jsem mu nápis AVP2 a nápis Hybrid. Jinak Predátor má zavřená kusadla, za což jsem rád, když mi spadl na hlavu. Hybrid schodil ještě dvě figurky. Schodil Vetřelce, který mu sem lepil nohu. A schodil i T-1000, kterému jsem lepil ruku. Tato figurka Hybrida se mi hodně líbí. Až teda na tu stabilitu, ale teď doufám, že už nespadne, neboť jsem mu udělal takový bezvadný podstavec, si myslím. Takže tady má krásný detailní ocas, který je z gumy a můžete ho ohýbat, jak se vám zachce. Já ho mám radši, ale v této póze. Který má takovou černou šedou barvu. Dále z ruka, taky detailní hodně, tak jako hlavu.
Tady má rozšířenou mozkovnu, jak byl vychcený. Predátorské vlasy, které jsou krásně udělané. Vetřelčí hlavu, která vypadá jako vetřelčí královny, lebka. A on víceméně i byl jakoby králem, neboť kladl vajíčka a tedy. Predátoří kusadla, zavřené. Krásnou detailní hruď. Nohy, krásně detailní také. Krk, také detailní. A tady má takový sval na ty predátoří kusadla. Samozřejmě jeho tlama jde otvírat, ale nejde ho vyndat vetřelčí vyskakovací zuby. Nejde to, zkoušel jsem to. A jinak krásně detailní. Tuším, že predátorské nohy. Predátorské křížené s vetřelčími nohami. Dále má spojené prsty tady. Vidět, že má dva spojené prsty. Tady dva spojené prsty v jeden. To samé tady. Opravdu detailní a nádherná figurka. Hybrida. Od firmy Neka samozřejmě jsem zapomněl zmínit. A tady má vetřelčí výrůstky. Které tam vetřelci mají. Jinak je takový silnější. Není takový vychrtlý jako vetřelec. Je tak trochu silnější tím, že jsou to dva druhy v sobě. No, oni většinou jsou opravdu dva druhy v sobě. Vetřelec a člověk. To by bylo k detailům a podíváme se tedy už na ohebnost. Takže rukou může hýbat nahoru dolů, neboť je to na tom balonkovém kloubu. Do stran tak trochu a v tomhle kloubu taky do stran. Samozřejmě potom i v zápěstí. To má i stejnou ruku a to ukazovat nebudu, neboť jsou stejné. Hlavou může do stran, nahoru dolů. Samozřejmě jakkoliv se vám zachce. Jinak zapomněl jsem, nevím, jestli to na kameře bude vidět, ale tady má vidět predátoří lebku. A tady mi to akorát prosklo, takže to možná ani nebude vidět skrz to. Jinak nohou byl ohebný tady a tady, než jsem ho přidrátoval. A samozřejmě ten ocas. To by bylo tedy k hybridovi, neboť vyndávat ho nebudu, neboť je tam přidrátoval napevno. Takže to by byl můj Predalien, neboli hybrid z filmu Vetřelec vs. Predator 2 Requiem. A já se tedy na vás budu těšit u nějaké další recenze. Mějte se a ahoj.